Pro opozici čím hůře, tím lépe. My v současné době máme připraveno usnesení, já vím, že to už je velký detail, ale můžeme vlastně ho použít tak, že vlastně mění ten jednací řád bez toho, abychom museli novelizovat jednací řád. A máme to připravené jako takovou svoji pojistku toho, že kdyby se ta situace ještě zhoršovala, tak ho přijmeme a budeme tím omezovat ty délky vystoupení a podobně, což je ten největší problém. Musíme. A kdy tedy ten a to se bohužel z druhé strany neděje. Sněmovní jaderní kufřík, když to tak zjednoduším. Použijete. Máme ho v šuplíku. A na co ho schováváte? Tak asi když bych to tady prozrazovala, tak tím vlastně se ztratí kouzlo toho jaderného kufříku, protože to znamená, že se na to bude moci opozice snáze připravit. Tak se nezlobte, ale to nemůžu úplně udělat. Aha, ale ještě prostě není tak hrozně, jak může být, říkáte. No já vidím s opozicí jedno velký špatný, když to řeknu lidově, protože se ptám, když to, jedno to velký je opravdu špatný, proč nepoužijete protože to, co máte? Protože ta je opravdu destruktivní. Vážené dámy a pánové, já chci navrhnout mimořádný bod jako číslo 1 dnešní schůze sněmovny s názvem Předsedkyně sněmovny Pekarová Adamová chce cenzurovat opozici. Poslechl jsem si její rozhovor pro Seznam zprávy a hovořila o tom, že má připravený jaderný kufřík, cituji, jaderný kufřík na opozici, neboli je to usnesení, které má v šuplíku, které má připravené tak, aby umlčela opozici. To znamená, stiskne tlačítko, přeneseně řečeno na jaderném kufříku, hovoří o jaderném kufříku a vymaže opozici z povrchu. To znamená, já bych se jí chtěl zeptat, co to je za usnesení. Prý ho má v šuplíku a na dotaz moderátorky tam říká, ať se jí neptá, víc, moderátorka Bastlová to je, pořád ptám se já, Seznam zprávy, ať více nevyzvídá moderátorka, aby se opozice nemohla připravit. Nebude to novela jednacího řádu sněmovny, říkala, má připraveno usnesením, kterým chce šmahem umlčet opozici, aby tady mohla vůbec vystupovat a mohla tady být demokracie. Říká to politička, která je nejméně populárním politikem v České republice s důvěrou 11% občanů. Oproti tomu opozice podle všech posledních průzkumů zastupuje tady v parlamentu většinu občanů České republiky. Já bych chtěl požádat paní Pekarovou Adamovou a vládní koalici, abyste to vysvětlili. Jaký jaderný kufřík máte připraven? V tom pořadu to padlo opakovaně. Má připraven na opozici jaderný kufřík, aby nás smázla z povrchu s tiskem tlačítka. Je to forma usnesení, které má v šuplíku. A ještě říká, neřeknu víc, aby se opozice na to nemohla připravit. Toto je přístup k demokracii Fialovy vládní pětikoalice. Jaderný kufřík na opozici. Takže já bych chtěl skutečně navrhnout mimořádný bod s názvem Předsedkyně sněmovny Pekarová Adamová chce cenzurovat opozici. Nebudu to nazývat, že má na nás připravený jaderný kufřík. A chceme to vysvětlit od této zoufalé vlády, jaké nedemokratické metody chystá na opozici, aby umlčeli zástupce milionu voličů tady ve sněmovně. Ještě dodám, že v tom rozhovoru padla ještě další perla, že prý za nedostatek léků může opozice. Já jsem to samozřejmě dal okamžitě v noci na Facebook, už tam tisíc lidí diskutuje, v diskuzi tisíc lidí, jenom už, že jsem to dal někdy o půlnoci a každý se, myslím, na ty reakce můžete podívat. Takže samozřejmě teď nevíme, jestli se paní předsedkyně Pekarová Adamová úplně už pomátla, anebo co se jí to stalo. Za nedostatek léků může opozice. Vy jste 2 roky u vlády, kolegové z vládní pětikoalice. Takže to už je opravdu zoufalost na zoufalost. Takže toto by chtěla vrhnout jménem SPD jako první bod, cože to tady na nás chystá paní Pekarová za jaderný kufřík. Co uděláte s tou extrémně nízkou popularitou? Vy jste v jednom z nedávných rozhovorů říkala, že věříte tomu, že můžete vyhrát příští sněmovní volby. Jak to chcete zařídit? Já tomu opravdu věřím, protože já jsem přesvědčena o tom, že lidé docení ty kroky, které děláme. Oni budou mít ten pozitivní efekt. My jsme slíbili, že dáme tuto zemi dohromady. Proti této nemoci zná lékařská věda 2 léky.
bohužel ani jeden nepomáhá. Čím hůře, tím máte.